a bloky bude odseknout od přístupu Ráčkovi offside. Billy Cover, jedna ve jednička, kterou si z tohohle bloky sdělá. A Háčko proti Vipu na close range, tohle bude hodně jeho timingu. Samozřejmě je tam spousta těch zvukových indicí. Ale v jakým stylu? Dokonce třetí kill pro Maxe Kvapila, který tyhle pistolky odříší ve velkým stylu. Luko se to ještě snaží klačnout, snaží se to získat právě pro Vesubu. A bomba je položená docela dobře pro něj. On ví, kde je poslední hráč, nemá zatím k dispozici diffusky, ta nejsem si jistý, jestli tam někde je. Nakonec ho má a zabíjí Vašťu. Jedna ve trojka pro Luka. A to je taky něco, co jsme v minulých letech nemohli vídat. A je to Blogis, který se dostává do akce a Esuba si pro sebe se snaží vzít tu kontrolu vidu. Podívejte se na jeho pozičku, to není vůbec špatné, jenomže Blogis se kouká správně a najde to zadarmo. Tohle to nebyl žádný problém pro Blogise. A v tuhle chvíli už dokonce lítají další granáty a tohle bude absolutní výkill pro Blogise, který by si klidně mohl připsat Ace a taky to tak bude! 12-1 momentálně skóre, které Suba bere jasně pod svou kontrolu. Sinners ale probudili s prvním bodem a teď se budou snažit dělat problém, ale Mikey mu evidentně ne, ten posílá rychlý dubl. Já si myslím, že všechno může změnit právě ten první kvalitní. Na ten ještě počkáme, ale otázka je, za jakých damageů z druhé strany Mikey bezchybně na svoji pozice podrží. Právě ten kolektor byl potřeba pohlídat, Forsy navazuje na Luka. Tady ještě rána v Logise, který se to snaží. Pozor, ta bomba, 15 vteřin, no a tam nejsou utility, tam není nic, molotov, který tam popálí Forsyho, což teď nemí nic na tom, že Logis musí trefovat, ale tahle rána to asi vyhrála. No a my jsme se bavili o té Foxyho skauce, to je taková smůla, takovej pech, zrovna v momentě, kdy mu Mikey jde do toho píku, tak on odskoupuje, tohle tak nějak potrhuje zatím opravdu savaní výkon týmu Sinners, ale pozor Zetko, jeden kill by tam byl, jde ten trade, teď přichází právě to Levy, který byl ve správný čas a správné místě, ale Šok má tady výbornou příležitost, ale bude to málo, nicméně tady Zero, ten je ale úplně slabý, a je to Pechy, který je posílá k zemi, a je to BC, kdo jde kapitána, to je konec, Sinners nepostupují do finále, modrá šlechtická krev patří na trůna. Přesně tam se Esuba zítra pokusí dostat. A je to na Dominiku Janitovi. Po jeho levici se žene nepříjemný nepřítel, který ale spadnul na zem. A přece jenom tam je ještě čas. Defuse se probíhá, ale tam nejsou defusky. Ale tady začíná se kýle žouvě prospěch Enterprise, ale přesně tak těch životů tam moc není. 2v2, která z toho vzniká. OK, je tam sice bez armoru, ale pokud je tady nedostane zahrát, tak by mohl být ještě platným článkem, ale přesně to se stává. Pechinou spává do zátylku a Mangus příliš dlouho překážkou za čtvrtým bodem. Levy, tam má k dispozici i jeden smoke, ten si tady pohodí blízko trojky. Skvělý flash! Pechin, který podflashuje dopředu Mikeyho, bez tak padá k zemi. 5v4, 20 sekund na časomíře. Zase ten opakující se vzorec, Hans i Levy, tohle došli pro hlavně rychlé chyly. No ale Pechin, nakonec triple a poslední hard padá taky jeho rukou. Systém si s díky vezme to vypol, což je na to mě zajímavá volba vzhledem k tomu, že Enterprise tady pushují SBčkový site. A Mangus je stále naživo, ale on padá a tam už není moc času. Jak tohle Mikey dokázal ještě vyhrát? Bude to o tom prvním openu, no kdo bude úspěšný v těch prvních duelech. Nakonec je to 50-50, ale Blogis zatím úspěšný. Mikey, ten je na té nejdůležitější možné pozici, ví, kde ta bomba je plentnutá. A Mangus to zkusí, proč by ne? A ono to vypadá, že to možná i stihne dne. Ale to je úspěšný, stejně tak jako systém. Levy je první, kdo se tady připíše nějaký ten kill na stranu Esuby. Blogis nakonec pokračuje v tomto snažení svého kolegy. A je z toho hlavné dvojka. Tohle nepříjemné poškození, ale Luko, který tam najde svůj kill na plice. Hard to zkusil pouze takhle na svartu. A uvidíme, a tohle bude opět úspěšný boostík. No tak tady Esuba kompletně rozboostil svého soupeře. Levy ještě na Eleva a Harn se systémem. Teď to budou muset asi na ta ruční brzda, je ale úspěšná. A Blokis tady bude prostě odseknout od přístupu Ráčkovi offside. Billy Cover, jedna ve jednička, kterou se z tohohle Blokis dělá. A Háčko proti Vipu na close range, tohle bude hodně jeho timingu. Samozřejmě je tam spousta těch zvukových indicí. Blokis!